Prosím. Tak děkuji za slovo. Já nebudu říkat, že jsem nechtěl vystupovat, protože jsem chtěl vystupovat v tomto bodě, protože to je vlastně druhá část toho milostivého podzimu, která se týká odpuštění u daní, daňových exekucí, týká se to celní správy zejména a finančních úřadů. Tady na rozdíl od toho tisku předchozího, všechny ty pozměňovací návrhy byly rukou nerozdílnou ve spolupráci koalice opozice s ministerstvem financí, za co bych chtěl poděkovat, takhle podle mě by to mělo vypadat. A u všech je souhlas, ten jeden pozměňovací návrh se týká vlastně totožné věci jako u toho předchozího, to znamená, aby toho splátkového kalendáře se mohli účastnit i ti, u kterých už ta daňová, no správně, exekuce je zahájena. A druhá věc je tady nová, ta nebyla u toho předchozího tisku, a to je to, aby jsme sjednotili ten splátkový kalendář. U toho předchozího tisku, u té České správy sociálního zabezpečení, to bylo těch 12 splátek měsíčně nad 5 tisíc a 60 nad 50 tisíc. Tady to byly původně 4 kvartální, takže jsme se dohodli, že i tady to bude těch 12 měsíčních splátek po sobě, aby se to sjednotilo, aby to bylo srozumitelné pro lidi. Druhý pozměňovací návrh se týká vlastně termínu pro zastupitelstva, protože v tom návrhu to bylo, aby se k tomu zastupitelstva obcí a krajů přihlásili do 30.6., což jak vidíte z toho termínu by na to měli měsíc nebo necelý měsíc, takže jsme se shodli, že se k tomu budou moci, přihlásit do 30. září, aniž by se ale pozor posunula, aniž by se posunulo to rozhodné období, které trvá od 1. července do 30. listopadu. To je zpráva pro dlužníky. Jo, je to do konce listopadu, nebude se nic posouvat. Takže já bych chtěl znovu poděkovat. Tady v tomto hlasování i to projednávání bude jednodušší, ale je to pupeční šňůrou spojené s tím předchozím tiskem. Já jsem za to rád a těším se ještě na to vlastně pokračování, které bude až od 1. ledna, potom to se bude týkat těch zdravotních pojišťoven. Já všem děkuji. Já také děkuji.